Nazdárek lidičky, u tohoto videa vás vítá Zíl a společně se mnou je tady Ikonakry. Čau všichni. A hrajeme Need for Speed World. A momentálně nám za 6 sekund začne závod, tak jsem zvědavý, kdo to vyhraje. Hrajeme jenom my dva. Všichni vidíte, že jsme levely 2, takže začátek vlastně jsme nechali právě takhle. Já jsem to teda od doby, co jsem natočil to první video, skoro nehrál. No já jsem to právě hrál a mám to na jináčím serveru, mám teda lepší auto. A připrav se, že prohraješ. A to nemám žádné nitro. No tak. Už jsem první. A zasral jsem tě, co ty žebra? Počkej, mě tady taxík otravuje. Tak mi no hlavně nebourej, protože... Počkej, jak se... Znáš to? Bum. Mám na to počkat a sakra auto. A nepotřebuji, aby se na mě bral ohledy. Počkej, jak se to tady dělá? Aha, ne. Mle, sakra, já se dívám tam na skilly a nebo dívám se na dráhu. Nevadí, já tě dojedu. Se ti ztracím to? Ale ne. Za chvíli tě mám. To moje druhé auto 160, 170 v pohodě a toto. Tlačím 110 a už se mu potí pneumatiky. A blbá zatáčka, sakra, vpadl jsem to na ní přímo. Tak aspoň vlastně všichni, co sledují toto video, vidíme krásné teda bílé auto značky Nissan. No oni většinou vidí moje auto, víš teďka. No ale tak zrovna když jdu vidět, tak vidí jak si to tu drtím. No. Vlastně klasicky jako asi každý jiný, kdo by to hrál. Nějak extra mi neujíždíš, takže počkej, za chvilku tě mám, jo? Už tě tam vidím. Co ti ztrácím, prosím tě, co to máš? Ale... 59% jenom... jsme za půlkou, chlapče. To si jenom nalháváš. A tam byla skrátka druhá, jasný. Ne, on mi tady... To je vůl. Co je, ses nějak seknul? To si udělal schválně. No, tak jasně, jo, si tak udělal schválně. Aha, už mě skoro máš, ty vole, měl bych přidat. Kde seš? Ty jsi nějak ztratil? Ztratil z mapy. Kdybych tě počkal. Víš to, počkej, přijítím za vodu, jo? Jo, jasné, dáme nějakou tu odvetku. Jinačí trať zase. No, já myslím, že už jsem v cíli. Vážně? Jak je to možné? Já nevím, tak stává se občas, že někdo vyhraje, někdo prohraje, víš jak. No, tak ale víš co, jsem druhý. Těšilo mě, no, ukázal jsi mi, jak to opět neumíš. Ale, ne, máš 25 sekund, buř. Vem si, že jsem druhý, to tak není taky špatné úplně. Jo, já jsem většinou byl úplně někde vzadu a teďka jsem druhý. O, 20 tisíc jsem dostal, fajne. Vážně, co jsem dostal já? Asi vajíčku velké. No, počkej, ale... já to livnu, protože jsem dal opakovat. Dáme jináčí, teda dáme okruh. Já si vybírám power traffic magnet, kamo, tak v příštím závodě tě mám. Protože mám ale magnety. Ale vůbec, já uhýbám autům. Já to livnu. Vyber nějaký závod, nejlépe okruháč. Jo, mám fajný okruháč s jednoduchou trati. Mi tady vyskočil nějaký speed boost, co to je? Hej. Nevím, ale congratulations. Teď jsem no něco, já to nevím, jak to vypíná, duha je s tím. Počkat. Jedničkou, nebo já nevím. Ale ne, mě tady vyskočila nějaká tabulka, že mi to gratuluje, víš co? Klik save house. To nechci, hej, save house. Proč? Proč? No nevadí, tak zase zpátky. Dobře. A, trošku lagy. Jak to? A, už je to dobrý. Tak ozvi, vyber něco. No počkej, tak mi se to zrovna teď načetlo. Aha. Teď mě to zase líbilo, bo si to nepřijmul. Zkusím to znova. Tak já jsem byl zrovna v safe house, mě to tam hodilo. Už můžu, jo teda? Jo, jo. OK, tak já mám, co si mám vybrat? Accept, ignore, jasně, že accept. Tak určitě. Tak zase budem čekat 25 sekund. Jo, kouknu se na tvůj motor nový, co máš, nemáš? Nemám, já nemám. Ty jsi vůbec do toho auta nic nekoupil. No však, počkej, já se koukám tady. Dal jsi tam dvojku na toto. Tady, Konakryho auto, no jistě. Hele, už jsem no, level já, 3. Já tady ne, ale na tom mém druhém autě tam úplně je všechno. Dvojka jo, dvojka je skvělá. Mrknu se na tohle auto, tak tohle je prostě Konakryho vůz. Tak určitě, krásný. Mhm. Sportiaček. Jako kdyby si na mě měl šanci týka. Uvidíš, jo? Klasické barvy, no tak určitě, tady v tom, jasný. Ready? Teď vyhraju, teď to cítím v kostech. O, to mi krásně vyšlo. Mina. Každopádně si centimetr přede mnou. No a počkej, ti ujedu. Auto? Hopsa. Hej, normálně... Nevíš co? Nevím. Ale já vím, že jsem před tebou. Jak je to možné? Já vidím pořád, že jsem já první. Ale důležité je to, že jsi mě teďka před tebou.
A, bum, a máš ho tam. Přímo jsem na to čekal. Ne! To je... Neraduj se, já mám 8 magnetů. Takže mě předjede po tobě. Počkej, co je tohle? Co je tohle? To je shield, že? A to mě taky nezajímá. Doha, je s tím nemám žádné funkční věci. Víš co, ty jsi mě zase předjel, to snad ne. Už ti načetlo teda to? Zase magnet další? No počkej. Ty se už nechceš dočkat, nemůžeš dočkat, že? Jasno, mě to baví uhybat. Ach jo, zavodíme sami, počkej, kdyby nás tady bylo více. A, auto. Už zase konec, jo, už to vzdáváš? Já, no, prosím tě, já to vyhraju tenhle závod. Ty vole, našel jsem tu zkratku a pěkně jsem se vyjebal. Tak to je moje šance. Ty vole, já se nemůžu rozjet, tu tlačím. Ne, počkej, tady. Taky jsem se v minulém videu, hele, ne, magnet, ještě štěstí, že jsem v tohleté uličce. Může skončit dříve, než se z ní dostanu. Asi ne, moc bych na to nesázel. Bum, auto, dobrý, v pohodě. Ach jo, druhý magnet, ty si nedáš pokoj, co? Ne, auto, ne! Krásně. Vyslal ses? Trošku. Ty vole, tak to je dojebej. Ty si mě dáš. Taky samozřejmě, jako kdybych to neříkal. Nedáš, ale mi nejde na nitro, přestože ho mám. Co ty za hovno? Neboj se, ho ani nemám. Možná to je výhoda. A to nitro stejně nic nedává vůbec, to no, ti zrychlí úplně na chvilku, jenom úplně no, minimálně. Možná, ale ty ses nikdy nedržel nějak moc extra dlouho přede mnou, teda na konci minulého závodu si až úplně na konci ujel. Tak teďkom si mě hned na začátku předal, tak co ti? No, třeba i předtím. Ale já už tě nemůžu najít, já jsem se čuměl normálně. Ne, jsi kousek za mnou. Až mi naběhne magnet a přitom jsem myslel, že jedu a přitom jsem stále tlačil značku. To je blbý. Akorát, že já jsem toho využil a jsem první a už tě nesmím pustit před sebe. No a já jsem teď omlem dal brzdu místo doleva. To nechápu, jak je možné. Ne, magnet, jdi do háje. Počkat, co kdybych zapl štít? Ten už ti teď nepomůže. No tak když to mě napálí, tak jakýmsi způsobem mě to aspoň trošku ochrání, ne? A ten štít jde proti mojemu magnetu. Fakt? Jo. Já tam viděl prostě shield, tak jsem považoval shield za shield. No ale to je shield proti skillům ostatních. To je nahoj na... Takže když si ho dáš, tak já ti nemůžu dát magnet. No nic to nemění na tom, že jsem první. A ty jsi mi dal magnet, to je výborné, já jsem v cíli, tak mi dal magnet. No tak dobře, já jsem vím, že mu to je. Já jsem doufal, že shield je prostě shield, tak jsem si ho šetřil, chápeš, čekal jsem, až mi dáš magnet. OK, tak jo, co jsem dostal? No, docela fajné věci, reputace, cache. Já jsem dostal celkem skoro nějaké tlumiče. 5000, skoro. Karta, tak jdu kartu a budu vždycky jdu zleva. Takže dáme leave a skill dáme zase jiný. Rampage. Jinačí okruh. Ne, to je ten sám, tak to je vracky. Ale někdo tady je, počkej, co to je? Někdo tady, počkej, leave. Nechceme se připadat k někde, ať je tam více závodníků? Ať je to trošku zajímavější? Dá se to nějak tak udělat? No tak jestli tam budeme spolu? Který závod vyberem? To by se museli udělat jako postaru, jo? No. Aha, dobře, tak budeme doufat. Co takhle ten Kondorou? On je vlevo. Okruh. Druhý zleva, aspoň teda myslím. Jo, vidím ho, no. OK, takže dávám join. Multiplayer. Jsem schválně zdravý. 1, 2, 3, ne, 4. Dívni. Co? Jak? To nejde. Mě to nenabídlo mi to. A tady. Dáme znova. Ale join dáme stejně. Kdyby někdo nahoru věděl, jak se dá takhle parta pozvat do závodu, kde je více lidí, tak to napište. Protože já to nevím, takže řekni. Teď. Aha, takže ty už to víš, jo? Aha, takže to psát nemusíte. Ne, jaj, jsem připojený do závodu. Ty tam nejsi, to bylo. Nezávod. Bohužel, nemůžu to už lípnout. Ale můžeš, jakmile začne závod, tak ho můžeš opustit. Nejde, jak? No až začne závod. To už začal. No tak tam je nějaká možnost, ne? Myslím, že no. Určitě tam nahoře někde je to asi... zajímavé. A tak počkej zatím nějak najdi něco, co dáme. Já je hned rozdotím, víš co, dvě kola. Jak to předtím udělal, že jsi mě pozval, pak jsem nebyl. Ukaž tam něco tvého. Něco mojeho, jo? Tak ty mi do toho budeš tak mluvit, jo? Tak dobře. Mám tady zrovna 13 gemů.
A když najdu další dva, tak něco dostanu prý. Dostane něco... Něco... Do... Něco na úpravu svého vozidla. Doufám, že to budou hodně cenné věci. Momentálně nevidím na mapě jediný gem. No do pokaždé jsem dostal věci, co si za normální prostě herní peníze nekoupíš. Já ani nevím, kam mám jet pořádně. Pozbíri ten zbytek do 15. No tak pokouším se, no jenže vůbec nevím, kde já mám hledat. Musíš trajdat, ale dívej se na mapu, ať nepřekročíš ten okruh toho, já se koukám, no. Tam máš na mapě ten velký diamant, jakože... Kde to může být? Kouknu se. I na velké mapě, jo? No, na velké. Na velké mapě je... Očkat. Váhaj, uhni s tím. Ne, takže tam ne. Dobře, tak já mám teleport. Někde to tam je, vždycky v nějaké uličce, tam se projede, uvidíš. Jasně. Na té malé mapce vpravo dole ti to ukazuje takové čárky zelené, tak za něma jeď. To ti ukazuje na to. Já jsem se teleportul k místu, kde byl ten velký ten, aspoň teda pokud je to ono. Jelikož jsem to nehrál fažně dlouho, nevím přesně ty funkce hry. Každopádně, jestli jsou diamanty někde tady, tak by mi to udělalo radost. Aha, to počkej, čárka, to bude ona jako. Na té mapce, taková malá, takový malý kůže. Jo, taková zelená. Aha, tak to by mohlo být ono. Hele, sek. Hele, auto. Co tam děláš, že, na cestě? No, nechápu. Nepříjemně jsem sejmul. Moment, tady, tady jsou krásně dva. Předpokládám, že tady, ano. Krásně dva. Dva mi chybí dokonce. Bum, mám 14 a teďka vezmu ten poslední. Jsem schválně zvědavý. Co mi to udělá? Tady jdeme s těma baráčkama. Fajn, obsa, je tam. 15-15. Co teď? Aha. Kluk. Sakra. Překládání, ta angličtina. Dostal jsem. Nějaké brzdy? Jsou to brzdy, že jo? Asi jo. No, jenže ono to udělali strašně mazaně. Já jsem si už vybral, aniž by... Počkej, to jsou ty dny. Ne, tam není na výběr. Aha, jasně. To máš jako, že ten první den. To jsou ty dny, jo. Jo, to jsi říkal. Dobře, já jsem... Dobře, já už jsem odjel zavod. Koho zajímá, tak na druhém místě, to jo? Na druhém, no tak vidíš, to jsme dva už. Já jsem byl taky jednou na druhém místě. No, tak já jsem to zrovna teďka krásně našel, takže se můžeme zase spojit a jezdit. Hej, co kdyby jsme šli... Pardon? Spolu? Já? No, nejde. Takže nic. Co? Co jsi měl v plánu? Ten... Že bychom si dali spolu ten sprint takový. Já chci ještě jednou využít nějaké tvoje chyby a helme se. Tak jo, co to bude? Kona kryt CZE. Bohužel pojedeme jenom sami dva. Jo jo, a potom ještě zkusíme se nějak připojit teda spolu. Jak tam funíš do toho teďka? Minule jsme to dělali. No, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Team 2, Escape. 1, 0, připraven prohrát. Jsem level 4 a ty level 3, sakra, nám to jede. Slyším tam u tebe zase ty podezřelé zvuky? Tak startuj radši. A ne, to mi nevyšlo. Jo, nevadí. Kamo, policajti, jedem. My zdráme policii, jo? Takže vlastně teďka kooperace, jo? Nebo co to je? Ou, doha je. Do pytle. V pohodě? Majtě? Ne. Co ale nevím, co tady jde. No, teďka si nějak společně zdráme. Co to je? Konakry... co jsi mi to udělal? Co jsi mi to udělal? Dostal jsi skill? Něco jsem dostal, ale nevím, co to je. Takové oranžové? Ne! Dobrý, v pohodě. Takové oranžové, no, přesně tak. Jo, tak to teďkom zas? Teďkom zas. Tak to platí pro oba dva ty moje skilly, to je. Aha, počkej, tak moment, tak mám v tom Juggernaut, je to on? Je to on, to je nejlepší skill ve hře, ten je skvělý úplně. Ten miluju, prorazíš úplně cokoliv, i kdyby to byly tanky. No, však jasno. I když to jsou, no. Tanky. Dávě. Ok,
Akorát, že jak to projedeme, tohle? Jak je možné to vyhrát? Totálně zdrhnout? Já nevím, ale proč tu máme určenou trasu, víš? No tak jasně, ale musíme dostat nakonec čehosi, nebo co? Ne, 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 ne! On mě dostává. Do háje, policajte. No, aspoň jsem doplnil něco, co jsem nemohl doplnit v minulém videu. A mají mě. Nemají mě, ale... Nesmí tě mít, ty vole, lidi, já nemají si tu jedu. Jistě, že mě nemají, ale... Ale už mě skoro měli. Už to bylo vysoko. Prosím tě, ujedím. No, já jim ujíždím, co si myslíš o mě? Ty máš o mě nějaké mylné představy. Už jsem úplně totálně v pohodě. Jakože zdrhání v těch různých jiných nitrospeedech, Most Wanted, Carbon a tak, mě docela bavilo. A srážka nepříjemná. Nevím, proč máme určenou trasu, to je nějaký divné. No, tak asi, abychom došli do cíle, víš co? Jdeme do cíle, vyhrali jsme. Ale už jsi za mnou. No, ale počkej, Bacha, já jsem... to jsou dva velcí tanci. Já jsem viděl brachu, jak tohle hrál a myslím, že tam se to ještě několikrát spawne, když tě dostanou. Já jsem si dal toho Juggernauta teď zrovna. To jsem dělal špatně, to jsem si měl dělat před nějakým tím, před nějakým efektivním bariérou. A to si ty... Ou, co to je, nějaké slunce tady kolem mě. Jo, luxusní. Nevyčerpejme to všecko teďka. Tady ne, teď zrovna jsem mohl dát krásně toho Juggernauta a úplně bych to prorazil. No, příště se na to nachystám dřív, nachystám se tam myšku, jenom kliknu. Jenom kliknu, až vidím bariéru. Čau zílaku, ty vole. Ty tady někde jsi? Jo, do pytle. Dobrý, v pohodě. Just gonna crit ze. Tady, ou, oh, bum. To bylo krásné, haha. Až to nestíhala moje grafika, nebo co to bylo? Prostě se to nějak laglo. Jasný, no. Ty oni si tu kolem mě jezdí, nechají mě jen tak. Doprava. Co? Doprava. Co to? Ty jsi mě zavedl do pasti, sakra. Au. Aha, a jel doprava. Ty vole, jako kdyby mě skoro měli, jelikož ty vole, jed. Paní, ne, lidi, já už jsem úplně ujel, oni mě mají. Buste, to je špatné. Respawn. Tak zastavu to já jsem ještě nebyl. 6, 5. Bacha, nejeď pravo, nejeď pravo. Počkej, Juggernaut. Jo, díje na to bylo krásné. O, já jsem se objevil u tebe, kámo. To bylo luxususní. Možná, že nás prostě až nás chytnou oba boom. Dva, tak konec. Možná, no. To se povedlo, to ty bylo... Ty se hodil přímo na mě, to se nepovedlo. No tak to máš aspoň za to, že jsi jednou vyhrál. Teďka jsem se zmátl totálně, mě ta cesta... Hele, jdem zpátky, to je v háji. Nevadí, uděláme kolečko, jdi to je kruhač. Mám jít asi sem, že? Ty se zatočil, jo? Tak jistě. Tady další, já si to prostě využiju, je mi jedno, že to budu muset potom nějak kupovat nebo něco. Bum, to je úplně skvělé, ten Juggernaut. Ty vole, nám ubývá čas? Jo, jsem si všiml předtím, ale nevím, co to je. To je prostě asi, nevím, že tak dlouho máme zdrhat, nebo tak dlouho do cíle. Snažím se, jdu co jak můžu. Hej, to je v pastě, už si dělám asi druhé kolečko. Tak to, a už je to konec, už jsme vyhrali? Jo. Bastet, vole. Aha, Bastet, oni nás dostali, to jsme nevyhrali. Dáme znova? Zkusíme. Asi se musíme dostat do cíle, že? Asi jo, já jsem si tu nakrnul čistil pořád dokola. Jako i přesto, že ti tam ukazovali to, jo? Takže do toho času se musíme dostat do cíle. No jo, ale kde je cíl? Byl tam cíl? Tak asi jo, když tam byl čas. No tak jistě, no. Ale jo, je tam cíl, to je 7 mil to má. No tak prostě pojedeme rychle, strašně rychle. Dole, to je napsané, 7 mil a máme na to 4 minuty. Takže teď rozdrtíme. Jenže by mě zajímalo, kolik jsme ujeli, už jsme byli blízko, nebo tak. Budem se držet sebe a rozbít to přece už, co? Jo. No jenže já jsem si neušetřil moc těch Juggernautů. Já jsem to vypotřeboval hodně. No a tež. Ani jsem pořádně nevěděl, čemu to je. Teda jako hlavně těch Juggernautů, teda ne těch ostatních, ale to, co jsi mi dával, to jsem nevěděl, k čemu je. A to je jedno, buď za to rád, když ty zadarmo. To ano. Že ty jsi mi nedával nic, ale. Já jsem dával ty Juggernauty. Jo, to se povedlo. Očuji, co ty párek. A jsme o hledání, okamžitě, teďka. Pojdem tudy. To je mazaný tohle. Zkrátka hned a už jsme trošku napřed. Ou, Zataras, pozor. Ou, tak, už jo, vím čemu, už vím, co to je. To je odhodí, no. To jsi děl krásně, úplně krásně. Akorát, že kdybych byl úplně u nich a dal to u nich, tak odletí úplně jak pes. No tak jasně. Tak když už jsou u tebe, víš to, že jsem byl daleko od nich. Thank you.
Bum, a zrovna takové turbo, víš? No to je něco jak nitro, nebo tak, ne? No, je to lepší. To lepší? Ale to méně rychle, ne? No... Ale na delší dobu. Já myslím, že víc a dele to trvá. Olalala, já jsem chtěl právě tudy, no, přesně tak. Tam byla ta zatarasa, bez tak bych se tam chytil. Ty Juggernauty mám 3 už, ty si nechám na nějaké pořádné tanky, hele, tady třeba. Ne, tady je Joura. Jedem dobře, půjdu za tebou prostě. Ou, oh, co, to byl efekt teda. Pojedu krásně tudy. Bum. Ty vole. Co? Co se tam děje? Au! Oh, tak to bolelo, chlapče. Sorry, chlape, ale já ti moc nemůžu pomoct. Mohl jsem to do tebe vpálit a prostě ti rozjet. Schválně jsem mi úplně natěsno kolem něho, že kolem něho udělal smyčku a on to měl nějaké. Ale už mě tlačí někdo nějaký. Oh, tady pozor, tam někdo jede. Tady jsme rychleji, než jsme byli předtím. Thank you. Já se tady otravuju myší, sakra. Jo, já tež mám před sebou. Ne. Dobrý, hele, tak to jsem povedlo. To jsem ani nechtěl udělat. Ne, on do mě napovolí. Dobrý. Ne, napalil do mě, cip. Oni jsou úplně, to je prostě magnet. Jo, pozor, tady jsem někde vyjel předtím, jak jsi mi řekl. Ne, to nebylo tady ještě. Bo jo? Ty vole, kdyby to všichni viděli, jak já tu jedu. Jak tu prostě také těsné smyčky. To jsem si krásně teďka načasoval. Cipova. Ještě do toho, já nevím, jestli bychom neměli jezdit nějak spolu. No, tak ty se nějak zdržel vzadu. No ne, ale když nás to jde spawné u sebe. Počkat, cože, kam se jezdí? Aha, to je ten kruháč. Ty vole, kam teď jedu? No do háje. Do háje za trasa, to dám, do háje s ním. Kurnajs, tak to se ti povedlo. To bylo perfektní. No a kam teď, jako jedeme rovně přes ten kruháč, nebo jak? No, potom doleva. Au. Bum. Au. Prostě pojď za mnou, dívej se na mapu, kam jedu. Další. Krása. To je nejhorší, že už jim dávno ujedu a pořád mám bastu. Moment, to bylo tudy? Ne, tam až vzadu. Moment, nějak to dotáhni to. Jo, pecka. Tady. Jo, tu doleva. O, teď jsem to dostal i já. No tak protože jsem to udělal. No a předtím jsem nic nedostal nikdy. No, protože nic nedal. Ouuu, jeď. Jo, že by? Malo mě dostali. Že bychom to tentokrát vyhrali? Že už jsme byli u konce? Pevně v to věřím. 20 sekund, tak to už musíme být. Určitě. Ach ne. Počkej, já jsem ztratil myšku, nějak jsem ji nenašel a chtěl jsem zmačnout Juggernauta a pak už jsem se musel soustředit na řízení. 11 sekund, je. 5 sekund. 4, 3. To nestihnem, no. No, tak jsme zase prohráli. Jaj, proč jsme to nedali, teď? To už muselo být tu někde. No, to už muselo být určitě kousek. Dobře, tak to vidím na další závod možná a pak asi na ukončení. Jaký teda okruh? Okruh bych viděl. Já tě pozvu, necháme to tak už. Jak to děláme, víš co, nějak se tu trápit s tím, když to stejně nejde. No. Dobře, chceš mi ten? Tak však mě pozví a dáme ještě ve dvou. Znovu vyhraju a pak to můžeme ukončit. Jo. Tak se ukaž ty. Párečku. OK. Tyjo, tam slyšíme o tebe zvuk, jako kdyby to byl nějaký vrtulník. Mám lepší zrychlení a lepší ovladatelnost. Tak jo, že bychom se podívali na to, jaké máš auto, no. Ale já umím lépe řídit. Určitě teda. No, to ne. Já si troufám říct, že jsem ze všech hráčů, co to hraje, nejlepší. Já si troufám říct, že vůbec neumím závodní hry, takže... To šlo vidět i v Nitronic Rushi, to šlo vidět vlastně i v prvním videu, odsud určitě. Teď to vychytám na Nitro. Ne, nevychytal. A ty jo, sakra. Ne, prostě ne, odmítám. To je dobrá trať, jako dolničí, myslím, mapa teda. Odmítám uvěřit, že ty vyhraješ, to ne, ani nahoru. Počkat, to je ono. Jo, mám slingshot.
A ty máš magnet, takže jsem ve výhodě celkově. Ani jedno auto do mě neťuklo. To máš výhodu, do mě většinou napálí jich dost, když mám magnet. Předjedu tě! Předjedu tě. Až zlíku. Pojď, tohle bude bitva. Tak to jezdíš. Sakra, co spil. Ty tu jezdíš slalom? Schválně? Ty jsi to udělal schválně, sakra. To je to znamená. Jo. Se ztratil, co? Trošku. A už tě vidím. Aha, je s tebou. 35 mapy complete. To ještě musím vyhrát. Nebo udáš nějakou chybu třeba, ale už jsem tě zase trošičku. Já je to ještě malo. No, ne, já jsem sakra takovej vůl, já jsem si myslel, že tady je zkratka. Proč se tam otačíš? Já jsem si myslel, já jsem si myslel, že tam je zkratka. Já jsem najednou viděl cestu. Díváš a se na mapu někdy? Ne, já jsem, nedíval jsem se na ní prostě, no tak co, ty jsi taky předtím napálil do zkratky. A ty jsi to kdo zkratky, tam spadla značka, co jsem zbořil, jo? A já jsem ji tlačil. Já prostě jedu a myslím si, že tam je zkratka, vpálím to do ní, ale to je jedno. Tak myslíš si, že to ještě dáš? Jo, jistě, že to dám. Já už mám 56%. No má 51%. Schválně sejmu nějaké auto. Ale, hele, ne, já nepotřebuji, že mi pomáhal, já tě vyhraju. Já hodím tady slingshot. Bum. Já jsem teďka nahoru sejmul auto. To je moje kostičky ze mě lítají, co to má. Až někdy uvidíš auto na boku, tak to je moje práce. To už jsem určitě viděl. Teď jsem v takové prudké, a už tě vidím, esičkové zatačce. Ještě jedno, sundám auto nějaké, tady to je přímo. Ach ne. Ty vole. Dva se srazili úplně, jsem ho nabural, nestejně sejmu. A myška? Bum. Budu bojovat úplně do úplného konce. Sakra, bez nitra. Ty vole, tak já jsem naboroval už asi 6 aut. Ty vole, ty už jsi tady. Jo, jedu, jedu. Co to, co to? Aha, pojď. Beru mu vzduch a šubu. A zase se sekáš. Cože? Zase se z nějak opozdil, ne? Už mě vidíš aspoň? Já ti vidím na mapě. Co? Kudy? Aha, pojedu tudy. Jedeš středem? Jo. Nemám úmyslu nějakým si způsobem si tu trať komplikovat. Takže když nevíš kam jet, tak jít prostě rovně. A jsem druhý. To není špatné místo. No určitě pěkně. No, pěkné místo. No tak jo, dobře, ale teď už to vyhraju. Teď ještě musím hrát jedno. Dokud nevyhraju, tak neukončíme video. Ne, bohužel jo, protože bych asi musel hrát tak 10 hodin. Ale prostě, hele, ach jo. Abych musel vyhrát nový motor a všechno možná. Again. Hej, tenhle ten závod znovu. Tenhle ten závod znovu. Protože v řidičských vlastnostech na mě nemáš. Ono stačí dát nějaké ready, ne nikde. Vím, že jak dali všichni ready, tak se to okamžitě už na 10 hodilo, nebo kde to bylo. Teď už to asi nejde. No, tak budeme muset čekat celou jednu minutu. No, že pamatuju, že dříve, jak jsem to hrával, tak... Jo, ready, když dali, takže dali všichni a... No, a hodilo se to na 10 sekund, nebo tak nějak. Myslím teda. Ale ta trať se mi zdá jinačí, my jsme nejeli teďko na kruh. Ne, já nevím, co jsme to jeli. My tak jsme jeli, my jsme jeli. My jsme jeli to, my jsme jeli sprint. A to jenom vypadá jako okruh. Ta mapa, jak si tak dívám. No, možná, že tam... Já nevím. Není tam napsané kola. No to však tam byly procenta, to je sprint, akorát, že to vypadá jako okruh. Sprint to vypadá jako okruh, zajímavé. Tak tam je napsané tady, to je napsané sprint, takže je to sprint. Jinak sice už jsme u konce videa, ale na začátku videa jste si měli přepnout video do HD kvality. No tak já jsem to u prvního videa, které bylo v HD, napsal přímo do názvu videa. No jo, a když se tě někdo nepodíval na první a hned se podíval na toto. No tak
Jako... U každého videa nechci upozorňovat, že mám HD kvalitu už. A ty už se zase přede mnou jdi do háje. Mám lepší zrychlení. To jsi dělal schválně, že? Se schválně zařadil za mě, abys mě mohl předjíždět. Tak já jsem neviděl ještě tvé auto zezadu. Aha, ale viděl. Vlastně neviděl, to byl moc daleko. Bojím se, Magnet je nebezpečný nepřítel. Ne, on jezdí nějak moc... Víš co, počkej, a nevidím ještě. Tam to ti skiller, slingshot nejlepší, lepší než nitro. Vidíte ho, já jsem si ho dal. Nevízdej. Tak. Ty vole, čumím se na svoje skilly a hovadím. Já jsem tě odpálil, co to bylo? Jsem ještě nedal, co to je? Co to bylo? Tak to si viděl krásně teďka, to se ti povedlo, tak musím říct. To bylo normálně ze standard rail scénka. Jo, no, to je fakt. Ale v Need for Speed Carbon tam byla tyž podobné scénky, extrémní. Ne, aspoň... Co to udělal? Ti tam tež. Aspoň, sakra, aspoň odrovnáš auta, které potom nemůžou odrovnat mě. Ne, ani jedno. Tak aspoň je trošku vyhodíš se ze toho... Ne. No, tak neříkám, že tě dotkne, ale aspoň mě zastavíš, chápeš, že se nebudou přibližovat ke mně. Jo, ne, dobré, když mi dáš ne. Ten magnet a předjedeš mě. Počkej, když mě předjedeš. Musím mít oba dva magnety. Jo, tak ty auta pak jedou i do tebe. Oni jedou jako kdyby do mě, ty je trefíš ty. Ještě se mi vysmívej. No, tak jo. Uznávám si, jsi mnohem lepší řidič. Cože? Už jsi vyjel ze startu? Hej. Víš co? Nejsi lepší řidič, já to prostě vyhraju. Jo, dobré. Dáme znovu pak, nebo už co? Už jsem to chtěl, už jsem, potom už ukončíme video, už nahráváme nějakou tu delší dobu. Nevadí. Ale jo, jak chceš. Už jsem v těch serpentinách. Ne, tak to nebyly oni. Páni. Mám... Horší auto, nebo jsem horší řidič, nebo sakra proč? Asi oboje, co že? Co můžete v blízké době vidět na mojem kanále? Děláš si reklamu? Left 4 Dead. No. To by mělo být. A další? A co jsem to pak chtěl natočit? Dramatické bubny, Magicu. No, ale to tady zjel, tak já nevím, jestli to budu natočit vůbec. Chtěl jsem natočit Magicu, no. A tak jako natoč Magicu. Můžem porovnat podání hry. No můžem, ale nevím no. Zas bysme měli hodně stejný her. Ale jinak... Mám celkem na seznamu dost velký seznam. Když na je seznam. To na seznamu, tak na seznamu velký seznam. Her, co chci natočit, polovičku her mám v počítači, takže... Něco bude. Jo, musíš se rozjet, teď asi 3 týdny nic neměl. Ne, já jsem... Chtěl jít středem, sakra, nejel jsem, já jsem to zapomněl. No, neměl jsem z důvodu... časového. Může konec. Ale to se spraví, Zile. Jo, budou videa. Dobře. No, víš co, jak a potom zase natočíme... Bude další video? Můžou čekat od nás další? Jako z této hry? Nebo... Uvolná pětkrát. Že co? Z této hry myslíš? No. Tak já věřím, že jo. No, ale zřejmě budu muset uznat, že Konakry je mnohem lepší řidič. Sakra, teďka tady... Dobře, zrovna jsem teďka chtěl uznat tvé řidičské schopnosti a teď mě nepustil ke slovu, takže uznávám Konakry je mnohem lepší řidič než já. Přesto bych byl rád, kdybychom si další video ještě dali. A to je asi všechno, že? Chceš něco říct? No, myslím, že asi no. Dobře, já se asi podívám, jak dostanu odměnu, teda když už nic. Reputace 576, peníze 4,5. Nebo to bylo naopak? Ne, takhle to bylo. Au, dobře. Ne, race again, nechci. Prostě, leave. Fajn, jsem v tunelu. Takže můžeme video úplně úspěšně, krásně ukončit. Myslím, že to bude pěkné video. Tak, my se s váma loučíme. Čau. Hrajte dlouho a blaze.